Ludmila Pábor vás vítá u krátkého videjka z mapy No Man's Land, kde začínám nový save, tak bych vás chtěla tady přivítat. Je to zatím farma začínající, tak vás tady takhle provedu u toho svýho domečku a představím vám svůj vozový park. Tak to začneme. Začneme to tady u tohohle krásného Zetoru 7745, kde vlastně vidíte na dveřích moje logo Farma Ludmila Tábor. Logo je i vzadu a z druhé strany. A jak vidíte, mám na sobě i virtuální merch, kde jsem oblečená do svýho loga Ludmila Tábor. Jdeme si ukázat další traktory. Máme tady Mason Ferguson a zase ze strany na dveřích máme napsáno, vidíte to tam, Farma Ludmila. Máme to i ze zadu. Chtěla jsem, aby ty loga byly trošičku třeba jiný, aby to nebylo všechno stejný, ale zachovat vlastně tu tvář té vodnášky, která mě reprezentuje na kanále. A vidíte to vlastně i u mě na zádech, kde vlastně už tenhle ten nick znáte, rok, kdy vlastně streamuju rok. Tak, pak tady máme Case Magnum 380 a zase takhle ze strany máme Farma Ludmila Tábor, máme to i ze zadu a z druhé strany. Pak tady máme Case Magnum 400 a zase tady vidíte na obou dveřích máme krásný logo Ludmila Tábor a i na zadním skle. A Penda samozřejmě nesmíme zapomenout, protože kdo ví, tak já většinou jezdím s Fendama. Takže takhle tady máme krásnýho Fenda. A tamhle vidíte český vlajky s mým znakem Ludmila Tábor. Farma Ludmila Tábor. Takže takhle krátce jsem vám chtěla představit moje bydlení a můj vozový park, s kterým budeme pracovat na této začínající mapě. Děkuji vám za shlédnutí tohoto krátkého videjka a představení mapy, kde teprve začínám No Man's Land. Já vám to takhle ukážu. Skutečně, že začínám a mám tady dole teprve, obdělávám tyto pole. Tak vám děkuji a Ludmila se s váma loučí. Čau.